Ne, víš, jak to stačí úplně. Tady na tom přejezdu, protože to lokomotiva je jakoby vzadu. To bylo osobní pouze místa. To je na to, no, právě. To není, co to bylo. Kameru, jo?
Proces 70 byl přeznačen na T478-4 a uvolnil tak cestu současným lokomotivám řady T478-2, později známé jako řada 752 a v Česku později přeznačena na řadu 751-3. Srdci těchto strojů burácí naftový šestiválec s označením K6S310DR o výkonu 1500 koní, který pohání schodně těžké stroje T669 Šmáky, jednu z nejpočetnějších řad na světě. I když byl na počátku vývoje tento motor označen dvě části, přední na vodu pro parní generátor a zadní pro naftu. Ta byla později u nákladní verze využita celá, takže byly ty dvě nádrže propojeny, aby měly větší objem. A na točnu už nám najela první vyrobená lokomotiva svého druhu. A my si ji pojďme představit, protože s ní se přenášíme do roku 1944, kam nás odvezla za doprovodu singlu It's All Over Now od kapely Marči nebo Barony. Takže si opravdu vyberete tu svoji přezdívku, jak těmto nádherným lokomotivám budete říkat. A nám už na točnu přijíždí zmiňovaná 201. A tento krásný stroj nás odveze do roku 1970 za doprovod rady na Mosteckou Apollo 13 po vážné nehodě ve vesmíru. Se posádce podařilo úspěšně vrátit zpět na Zemi. A dokonce tato událost byla sfilmována. V Japonsku bylo dokončena stavba první vysokorychlostních vlaků Shinkansen a v Dubnu byla založena organizace Greenpeace. A naše 201 opouští brány ČKD a dorazila sem k nám z hlavního města Slovenska. Výrobní linku opustila, jak jsem říkal, v roce 1970 pod výrobním číslem 7693 a je tak jedinou zástupkyní třetí série. Doprovodu anglického zpěváka a herce Harryse Stylese a jeho hitu Ask It Wall si pojďme představit první sérově vyráběnou lokomotivu T478-1008. A události roku T478-1008 byla dodána ČSD na objednávku z roku 1965. Lokomotivou ČKD za 2 368 787 Kč. Převzata byla 28. září 1967 téhož dne dovezena do domovského depa Praha-Vršovice. Technicko-bezpečnostní zkoušku absolvovala 2. října na trati Praha-Kolín a poté byla zařazena do turnusové skupiny na osobní vlaky do Benešova u Prahy a Českých Budějovic. Poté sloužila letmo na záloze nebo dalších turnusových skupinách v rámci lokomotivního depa Praha-Vršovice. Během ledna roku 1993. Thank you.
755/1. S původním označením jako P478.2035 zástupkyně nákladní vlady Pardo. 17. dubna nahradil Gustav Husák Alexandr Vypčeš.